Zimní pneumatiky Nokian VRC Cargo jsou koncipovány pro majitele těžkých dodávkových vozů a řidiče, kteří často převáží těžké náklady. Profesionální řidiči, kteří tuto pneumatiku využijí nejčastěji, ocení vysokou přilnavost k vozovce, stabilitu jízdy a celkovou rychlou odezvu do řízení. Šípovitý design běhounu zajišťuje rychlý odvod vody a rozbředlého sněhu, zatímco speciální C-lamely zlepšují jízdní stabilitu. Pneumatika má díky svému unikátně navrženému designu výborné samočistící schopnosti a sníh se tak rychle odvádí pryč. Pokud potřebujete bezpečné obutí pro převážení těžkých nákladů, zvolte si zimní pneumatiky Nokian VRC Cargo.